Jedu Friday. Nebylo by krásné mít každý den pátek. Cítit se stále lehce a svobodně. Chvíli jít, chvíli se popovést, cestou z práce objevit útulnou kavárnu, stavit se na trhu, ve dvou galeriích a oblíbeném klubu. S městskou koloběžkou Jedu Friday můžete jet na páteční vlně každý všední den. Má lehký hliníkový rám a dvě 16-palcová kola, která snadno překonají veškeré nástrahy velkoměsta. Širší pláště a měkká ergonomická madla dobře tlumí otřesy, takže i kočičí hlavy překonáte s nenucenou elegancí. Tahle městská kráska jezdí svižně, lehce a neváží ani 7 kg, takže posilování klidně nechte do fitka. K pohodové jízdě přispěje i nízká výška nášlapu a stupátko, které je pro snadnější překonávání nerovností vpředu mírně zvednuté. Ačkoliv je geometrie Friday uspůsobená pro proplétání se úzkými uličkami, na cyklostezce dobře drží stopu a každý odraz promění v nebývalé zrychlení. Friday nezná omezení, vejde se do každodenního programu stejně jako do tramvaje, výtahu či kufru od auta. A přestože uveze až 150 kg, nerezignovala na svůj vzlet. Friday ocení všichni dospěláci, co mají rádi styl a chuť žít po svém. Jed si to svoje chtějí i odrostlejší děti. Pro ně je tu mladší verze Friday, koloběžka Frida a Fred. O sedm centiáčků kratší a půl kila lehčí verze nestratila nic z jízdních vlastností ani kosmopolitního švihu Friday. Ráno udělá parádu před školou, soutěže končí jedině na bedně a večer z ní bude královna plesu. Už jste si všimli černého výpletu a té sofistikované kombinace barev ze stylové cukrárny? Nedostižně rychlá 16-palcová kola spolu s nízkou výškou nášlapu zajistí, že Frida a Fred jede a jede a nohy nebolí a nebolí, při tréninku ani při závodě. Lehkost a obratnost tohoto modelu dosahuje kvalit gymnastky a životnost nekonečná. Stačí vyměnit řídítka za dospělácká a jízda může pokračovat, tedy až do 120 kg, kde nosnost Fridy a Freda končí. Za tuhle váhovou hranici se ale žádný aktivní jezdec ani jezdkyně nedostanou. Za to vám ručíme. Jedu!